Hilberta se tam někdo přidal na tu tabuli. Cože? Jsi viděl od Hilberta, tam někdo dal na tu tabuli s těma číslama. Nevím, co je Hilbert. Nějaký komiks, prostě jsem viděl takový ten nějaký firmy, je to... No. Je tam nějaký šéf, nějaká ta opice a nevím, co ještě Krysa nebo co. No, je muž, no. Neviděl. No. To nějaký tématický. Kamerování. No, vždycky... No je to totálně nějaký tebe, to posraný. Já nevím, proč je to také rozostření. Já to mám málo světla. No já nevím, když to nemáš zapnutý. Tam je to světla jsem moc. Když to nemáš zapnutý, jestli se to samo zaostří, nebo to musíš tam při tom videu jako ďukat, nebo... No to musíš. No to se spíš dívat celý ten telefon, to asi nefunguje. No to se nezaostří ani když zapneš to video na začátku. No ne. Máš to taky takový, nebo je to moc blízko možná? Dokáže to zaostřit třeba z 15 km vzdálenosti. No, počkej, on nějak to položil do toho. No. Piča. Co nechtěl. Pryč. Udělat experiment. Když to přesvítím, Já si to víme. To asi stačí, když to nebude ostrý. Ale za chvíli to něco udělá. Zjistil jsem vždycky, když počkáš, tak se to probere a pak během pár minut se to zase vysere. To je ono. Možná pomůže nějaký firmware update. Třeba nebo firmware downgrade. No, downgrade. Právě jsem četl, ale že s tím jsou nějaký různý problémy, že to někdo vždycky upgrade a ono mu přestane fungovat display. Protože ty kamery se vyrábí s několika panelama různýma a ty upgradey jsou vždycky pro ten a musíš mít prostě to nějak napárovaný a z toho nejde zjistit, který tam ten display je. No, pošlu jim to, uvidíme, co mi napíšou. Když jako čekáš to let, nic se neděje a teď najednou se to probere. A když si počkáš zase pár minut, tak to zase chcíte. Musím to na YouTube.
už si nebudu posílat 200 takový. By mělo stačit. Pokud má internet. Taky bychom měli taky mají Google asi i ten e-mail. Zase jo. Nejsou úplně všechny muchy, víte. Ale každopádně to byla mýlka, že s tím musíš klepnout nebo tak něco. To prostě vůbec nesouvisí, to prostě... Ty zvířata tam dochází. Jo. Už to začne fungovat. Ty vole. Sorry. Asi 20. tak si dneska mrknu jako... Třeba teď bude to zvířátek modlit, to už fungovat. Tam chudá kodlo super nejde, to skonckou prdele.
dělám vrchol masochismu. Zapnu si těch developer.